Srdce, já vás vítám u nového videa, no a v posledních dnech jsem byl pár lidmi na Facebooku popichován ohledně toho, že na svůj level bych měl být v turnádu rozhodně dál a že jsem se zatím moc nepředvedl. Což celkem ranilo moje ego, no a tak jsem se rozhodl, že natočím druhý part proklikávání turnára, takže jdeme na to. Já jsem teda za kamerou udělal 20 podlaží dalších, takže začínáme dneska na 351. a už to začíná být dost těžký, nebo... Ještě to jako dávám, ale už to začíná být jako celkem vodržku, takže uvidíme, jak daleko se dneska dostaneme, každopádně já věřím tomu hodně. Nemám ještě mazlíčky udělaný, ale tady to teďka vyklikávat za houby nebudu, protože to prostě dneska na mazlíčky se rebílej desák, hnedka se jdeme vrhnout do tornáda, no a jdeme na to. 351. Humpty Dumpty, level 351, takže vidíte, že jako už mi nakládají celkem dost. Možná, že mě i zabije tady ten, ne, dobrý. No, je to, už to je jako bohalost, vůbec nemám tušení, kolik dneska sundáme, uvidím, jako chtěl bych jí dát aspoň 30, no, ale uvidíme, jak se bude dařit. Nejhorší jsou asi varové, nejlepší jsou pro mě rozhodně mágové, jo, to taky prostě vždycky s mágem, že mágové jsou proti vám, co jsou proti vám, jsou úplně nejlehčí. No a vidíte, že i lučišníky celkem dávám, takže reruminátora, kterýho jsem v životě neviděl, takže je to asi nějaký nevej mok, tak jsme ho sem dali taky. No a čarodějnice level 352 má plesnivé zuby, takže ji dáme úplně na pohodu. To byl možná akorát ten 351. tak těžký. No, výlogě se už jsem viděl hodněkrát, toho už jsem jako viděl párkrát v té hře, takže a je to válečník a víte, že ti válečníci jako... Tím mi zatápí celkem brutálně, každopádně zatím jsme ještě neprohráli, takže pohodička a ani to, jako co jsem hrál do teďka, co jsem uhrál těch 20 pater za kamerou, tak to jsem, taky neprohrál, takže zatím to jako jde, ale už to je na hraně. Tak víte, že mága jsme rozjeli úplně s největším přehledem, no a Krabokul je zase válečník, ti válečníci jsou jako fakt těžcí, jo. S těma je problém, vaše stížky nemají tak velký damage, takže ještě jim stíháme se dostat do takový. Ale poprvé jsme prohráli s Krabokulem, no to ne, to je kolikátej, 358, takže první prohra v tornádu. Zatím ti varovaný se nemají tak velký damage, takže my se dostaneme jakoby do late gameu, kde já už prostě můžu dávat kritiky za 25 milionů, přesně tak, to byl přesně ten ilustrační pokus, který jsem k tomu svému vysvětlování potřeboval. Takže zatím to jakž tak jde, tak prodáme tady ty věcičky. Jinak, mám o hodně méně hub než v posledním videu, tady se 15, to je z toho důvodu, že jsem prodlužoval hodně Griffina a Upřídlenej. A na to prostě vždycky padne tolik hub, no. Tyjo, Merlin, jo, on vlastně, já jsem myslel, že to je mák, že by nám tak jako zatopil mák, to by bylo celkem dost divný, ale naštěstí to byl lučišník, myslím, jo, lučišník to byl, takže, takže to chápu, že nám trošku nakotlil, no a vidíte, že když se nám zadaří ty kritiky, tak není problém a padl nám další epic, který je úplně k ničemu, každopádně epic se vždycky hodí. Už tady mám druhý tady ten scén, wow, ok, já za chvíli to nebudu mít kam dávat, protože dneska jám proplakovat, jo. Ok, ale dobrý, aspoň, že ty epiky padají. Svalnatej čeních, 354. úroveň, no, ideálně bych se chtěl dostat na svoji úroveň, že jo. Aby mě tam pak už mohly padat epiky, jakoby přímo na mě. Tak uvidíme, jak se poštěstí. Velikonoční zajíček je mák, takže to by nemusel být problém, když zatím nám kotlí dobře, ale dali jsme kritik a ukončili jsme ho. 362. je prachopír. No, tak už si myslím, že jsme vyhráli. Ještě se zmohl na poslední kritik, ale ten vůbec, ale vůbec k ničemu nebyl, ani to neohrozil, to naše dominantní vítězství. Šerý Gargoyle, 354. úroveň, no. V pohodě, zatím v pohodě. No a jdeme dál, rovatá čarodějnice, what the fuck, co to je? Ježíši Kriste, tady se začíná být ty vole nějaký, no to je jedno co. Ok, Královzavru se pohodě, to vyznáme. Jinak rozhodl jsem se, to přiznávám se, rozhodl jsem se to taky natáčet trošičku proto, aby náhodou se nestalo, že by mě Gilmáč v tom turnádu předehnal. Což jako mě by to nevadilo, ale bylo by ohledně toho zase strašně moc keců. Je mi to úplně jasný, že by mi to všichni dávali sežrat, teda ne on, ale všichni fanoušci naši společní, takže kluky si musí uchovat dominantní postavení v turnáru, teda doufám. Ono jejda, ano, výborně, Kugy, špatný podzemko, já jsem si říkal, že je to nějak divný, že má nějak moc podzemí a nějak moc statu, teda nějak moc, jo, tady je to turnáro, dobrý.
nějak moc damage, nevím co, nevím prostě. Prostě jsem se překliknul, tak mě zabijte, ukamenujte mě za to. OK, dáme dneska level, jo, dáme dneska level 368, to bude pohodička. Tak, 369 k tomu, sub mrkožrou 356, no a ty úrovně se jim skoro nezvedají teďka už, OK. No, a 370 je Bombin, tak dostaneme z Bombina zase epic, když je 370, jo, mohli bychom, ale uvidíme. Je to válečník a chvíle nedá kritik, dobrý, dali jsme ho a teda nedostali jsme epic, OK, dobře. Jsem myslel, že už teďka budou třeba epiky padat každých 10 podlaží, ale evidentně úplně ne. Jinak jsem koukal na ostatní, to znamená Jirmáka, Démonka, prostě i zahraniční ty, prostě se točili Tornádo, tak ne všem třeba padl na 30. úrovní epic, mám ten pocit, že to nebylo všem, takže možná, že tady nejsou žádný úrovně daný, kdy vám prostě, v jakým podlaží vám padne epic a možná, že vám to padá prostě na halus. Wow, a dělák mi teďka celkem tankuje, OK. Takže dáme ještě jeden pokus takhle dlouhý a pak to když tak přeskočíme. No jako statu už mají dost, no. Statu už mají víc než dost. Tak pojď, kritik! Jo, parádně jsme ho zabili. Pohodička, žebopal, 356, mák, takže to by nemusel být problém. No, dobrý, teď, jo, já když dám kritik na mága, tak ten si ani neškrtne už potom. What? Co to? Martyr domo, what the fuck? OK. Tak jako ti mobové se začínají celkem zvrhávat, ty kráso. Wow, dobře. OK, pojde. Nevítelná hrozba 357 úroveň, válečník opět, ty od těch válečníků je tady jak nasranej. Proč tady nemůže být třeba pět za sebou mágů, to by byla parádička. No. To bysme měli dát, snad, když dám kryt, dobrý, dali jsme to, pohodě. A bohužel bez epiku, já zase prodám tady ty itemy, jasně, už jsem měl tři. Tak aspoň něco málo vyděláme a hlavně naexpíme. 375. je neklidná duše. A proč je zase neklidná duše válečník? Já neklidná duše vždycky v podzemí byla mák, vždycky se to všichni báli, že to byl mák, tak what the fuck, ale tak naštěstí jsme ji dali, nedělala žádný problémy a 376. nevítelná hrozba a to je luk, jo. Já prostě se, jak jsem jí dal ten první kritik za 12 mega, tak jsem myslel, že to je mák a luk, dobře. Nějak velký damage tady v tom tornádu dávám, to se mi nějak nezdá, protože v normálním podzemí takovýhle damage nedám, jo. Třeba na první ráno, abych dal 10 mega kritik, to je úplně nemyslitelný. OK. No, máš to tady nějaký jinak nastavený. Jaký mají redukční sety? No, ne, moc menší než ti ostatní, tak nevím, co se děje. Ale dobrý. A nasází rublíjenkovu, nebo rubiovku, nebo jak se jmenuje, jsme dali taky. A netopír umouněnes je opět bar. No, jako trošku se jim zvedá i ty hápka, možná se jim zvedá damage, ale ty krása, teď už ten var bude, ten už nám dá hodně zakouřit asi, protože 70 milionů hápek, jako není úplně jednoduchý to rozkrytovat. Ale jo, když se podaří pěkný kritik, a teď ještě jeden, dobrý, o 300 tisíc, tak to bylo jako hodně na halus, OK. Tak, prodám tady asi itemky, jasně, chci to všechno prodat, no a 380. je opět netopír umouněnec, tleskám, jo, moc dobrý, byly dva po sobě, že jo, no nevím, ale i tak prostě, mohli ty dva moby stejný trošku oddělit, pojď! Ježíš, to je škoda, tak se nám vrátila ta haluz z minulýho pokusu, aha, OK, netopíře, dobrý, dali jsme ho nakonec, v pohodě, už jsem se, třetí za sebou? Proč by někdo dával tři moby za sebou, Ježíši Kriste, já vím, že je to tornádo a prostě tornádo smíchá všechno dohromady, teda předpokládám, že takováhle myšlenka byla, když dělali to podzemí, jako když ho vytvářeli, ale kurva nemuselo smíchat tři netopíří umouněnce za sebou a ještě k tomu všechny tři vary, to jako jsem dost smutnej, pojď kryt! Uf, dobrý, tak ten kritik nás zachránil ten pokus a už jsme na to 368, takže čtvrtej, to už musí být nějaký bůh, ne, to není možné, aby to bylo tak dementně udělaný. To nevěřím. OK. Prodám tady bodky, půjdu do piče, to ne, jo, fakt že jo, to není asi žádný bůh. OK, tak netopíří umělec bude nás bude provázet asi až do skonání světa. Nemám s tím problém, tak jo. A jdeme teda na teda další netopíří umouněnce, to se ani nedá komentovat, protože furt jdeme na netopíří umouněnce, jdeme na zase na netopíří umouněnce, takhle pořád okolo prostě pořád netopír, what the fuck. Ale teď jsme ho teda rozendali pěkně napa. Děláte si prdel. To není možný, já to refreshnu tu stránku, protože nevěřím, že jich tam je tolik za sebou. To musí být nějaký fucking bůh. Že jo? Není? Cože? Zase var. Já jsem tak smutný, ty vole.
Já jsem tak strašně smutný, co se to tady stalo. OK. Tak, dobrý, přežít? No, dobře, tak první podmínka pro to, aby jsme přežili, nebyla splněna, ale na druhé, pokud jsme na to píří o umíjence dali, máme tady dalšího samozřejmě, jasně, kolik mi jich ještě dáš? Počkej, to není normální, tolik jich tam být nemá. To jsem si úplně jistý, že tady se to muselo nějak zjebat, ta hra. A zase var. On už má 30... Ježiš, to už je těžký jak svině teďka. Dejte, prosím, dejte už mi něco jiného, já už nechci válečníky, já už nechci žádný netopíry. Halo? Kuky, dej ho. Ty vole, já už ho ani nedám tady toho. To snad na A. Pojď, prosím, dej ho. Yes! Dobrý, toho jsme ještě dali. Jo, konečně vidím něco jiného, ale zase je to skurvenej válečník. Kolik těch varů tady bude? No, ano, a pojď! Yes, dobře, pekelopíra jsme dali taky. 388 je prachopír. Byl to prachopír předtím nebo pekelopír? Ty vole, já teď nevím. Ale proč podvarové? Já nechci podvary. What the fuck? No dobře, toho jsme snad... Ne! Uf, já jsem se taky už mám na krty. V pohodě. A item je na hovno, jasně. Zabejčinec, no konečně něco, co není netopír. A je to lehčí. Je to lehčí než... Má to možná vyšší redukční saty, ale má to méně výdrže a má to méně síly, tak... Uvidíme, jestli teďka byla nějaká těžká série po sobě, teďka už to zase bude easy. No, nevypadá to moc easy, ale uvidíme. OK, skoro. 18 mega je hodně. Dobrý, dali jsme ho, paráda. Archfalan, ty vole, to je zase taky nějaký kebab do ruky, ty vole. Dobře, jdem na to. 390. Archfalan. Hej vole, kolik těch varů tady je? Prosím, dej ho kuky, pojď. O, ne. Proč to nemá slot? Jako děkuji ti moc za kačenku, ale... To by se nehodilo, hodilo by se mi brnko a hlavně boty, nebo zbraň, ale to asi říkám později, že? Asi. Yes, po dlouhý době mák, no neuvěřitelný ty vole. Wow, jako celkem nám zatopila, to bylo tím, že dal 3 květiky po sobě. Jo, dobrý, zase se, dali jsme si jednoho mága trošku na pohodu a zase vracíme do té ustálené koleje varu, jistě. Proč sakra ne, že jo, proč sakra ne, mi dochází hobby, fakt. Dobrý, to jsme ještě dali, jako... Pokud ještě za těch 7 obyček, co tady mám teďka takhle, tak dáme tak aspoň 3 ještě, tak to vyklikám až do 4. podlaží, ale... Ježiši! Jsem zkusil nějaký pasbuk vydat, abych... A dobrý, to jsme dali. Abych se přes ně dostal, abych dal pěkně velký kritik, ale to se bohužel jako úplně nepovedlo, to je můj plán, takže jsem akorát zase udělal debila, ale tak... Pohoda, klasika. Tak, divoká furie. No, tak to je hodně divoká a dal jsem ještě dobré kritik nakonec, tak potěžky na 3 obyv dám. Tebe 20 mega, pojď! Ještě poslední pokus a... Jo! Dobrý, dál se vyjdu, pohoda, tak počkej, ještě pokračujem. Když jako zase hodně přetahuju, takže zase tady bude hodně reklam v tom videu, protože... No, protože. OK, protože nemám teďka za co dobít. Pěkně, to jsme taky dali. A my jdem pořád proti levelu 362 jenom, jo. Wow. OK. Na! Ty smrde! Jak takový kritik, jak mi natáhne, já už jsem si myslel, že to je easy win a on mi to prostě ještě nesnadnil, no dobře. Už jenom čtyři a budeme jich mít 400, tak to by mohlo padnout, pojď. Dobře, teďka tady máme nějakou sérii mágů, to je dobrý, tak výborně. Rozluřená duše, ježiš, to zase bude, já to vidím, že to zase bude var. No jistě, že to je zase var, do prdele už. Prosím, fakt ne, 800 tisíc, proč? Prosím, hup, ty kokot. Padni! No. Je mi to líto, ale před 400... Ale ne, srm na to, to prostě vyklikám. Dobrý, padla hnedka další pokus. Tady máme sluňocha, zase vara. No tak to teda. GG. Ježiši Kriste. Pojď kryt. No, do prd. Sakra. Sluňochu, neser mě. Ty musíš padnout co nejdřív. Tak, dobré, kritik po těžké. Škoda. Ale ty nesmíš dělat kritiky, kolikrát jí dělám vysvětlení. Jo, jsem to, že to přežiju. No, nepřežil jsem. Pojď, Deutschland. Jo, dobrý, já vždycky, když chci začít Deutschland, tak prostě padne hnedka. OK, no a 400 podlaží, dopracovali jsme se teda k 400, sám nás teda to celkem dost hůb, ale jsme tady a jdeme proti křiklavě žlutý smrti, což je mák, takže to bude easy win, ne? Mohl by. No, jo, dobrý, dali jsme ho na první pokus, takže parádička, no a brnko napadlo úplně k ničemu. Ještě můžu zkusit tady mušlina, ten je jako taky mák, takže ten taky padne. Voda, tady máme co, jakmile narazím na vara, tak prostě tady ukonču.
Mimochodem proti Lukovi jsme nešli celkem dlouho, že? Dobrý, to je další mák. Máme tady sérii mágů, to se Kugimu líbí, to s tím Kugi jako problém nemá, výborně. Dobře, dobře, XP-ky. No, já o Lučišníkovi a Lučišník za dveřma, ale vidíte, že toho taky dávám celkem v pohodě. Teď kryty? Ne, dobře. Ježiš, takovej kousek. Ty se šajďák, ohnivej glumfe, děláš si srandu, no výborně, parádička. Noční děs, no a to už je var. OK. Takže u nočního děse bychom pro dnešek skončili. Wow. No, tady jsme asi level, tady si v podzemí, cca. Jo, to by tak sedělo, ten level, OK, a máme jich teda přes 400. Dobrý. Splnil jsem nadmíru svoje cíle v tomto videu, takže já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, rozhodně zanechte like, já si to budu opravdu rád, no a rozhodně video můžete sdílet, pokud mi neznáte, tak můžete odebírat, protože prostě everydayka skoro, no every, chtěl jsem říct everyday, ale everyday teda videjka nejsou, ale dvě do týdne videjka určitě jsou, no a pokud byste to video fakt sdíleli, tak by to bylo úplně super, protože je dost možný, že hodně lidí neví, jako neví, jaký mobové jsou tady, tady prostě v těch vyšších podlažích toho tornáda, možná byste to chtěli dozvědět, takže nechám to na vás, ale pokud to uděláte, tak vám jsem za to strašně moc vděčnej, takže ještě jednou, pokud se vám video líbilo, dejte like, no a my se uvidíme u další videa hry Shakes and Fidget, což bude určitě brzo. Mějte se a zatím, čus.